Dobrý den, dneska pro vás máme další video k tématu péče o pleny. Přišla nám k reklamaci plenka, materiál je bavlna, bambusové froté, je velice poničená, potrhaná a na první pohled je patrné, že je plná usazenin. Plenka nepruží, gumičky jsou zanesené, špatně pruží, je tvrdá a tuhá. Takže uděláme jednoduchý test. Do nádoby jsme napustili 2 litry teplé vody, přidali jsme 2 vrchovaté lžíce kyseliny citronové, roztok dobře zamícháme a poté do něj ponoříme plenku. A ihned vidíme, jak roztok začal šumět. Znamená to, že nám usazeniny reagují s kyselinou citronovou a plenka byla opravdu hodně zanešená. Je to způsobeno patrně tím, že byl špatně dávkovaný prášek, nebo bylo v bubnu pračky málo vody při samotném praní, a nebo byla plenka málo vymáchaná. Je potřeba také dát pozor na ekoprogramy při praní, protože pračka při nich napouští málo vody a plenky jsou z hodně savého materiálu, takže hodně nasají a samotné praní potom probíhá jenom málo vodě. Plenka je potom hodně náchylná k poničení a potrhání a vydrží vám jenom krátkou dobu. Tato plenka byla používaná asi 1 rok. Takže vám dnes děkujeme za pozornost, doufáme, že toto video vám pomůže při správné péči o pleny a těšíme se s vámi u některého z dalších videí. Zase nashledanou.